Holešovský židovský hřbitov skrývá mnohé zajímavosti a tajemství. Každý si nejspíše vybaví hrobku rabína Šacha, no i další náhrobky jsou zajímavé. Víte, který z nich je nejmladší a který naopak nejstarší? Dnes se na ně podíváme. Ku podivu nejmladší a nejstarší náhrobek najdeme docela snadno, jelikož jsou kousek od sebe. Nejmladší náhrobek je tento první hrob u chodníku. Patří panu Heřmanu Erlichovi, který zde byl pochován v roce 1987, tedy před 36 lety. Zajímavostí určitě je, že pod kamenem je umístěna urna s popelem, což není u židovského pohřbu běžné, jelikož Židé říkají, že tělo se pálit nemá, když nám sloužilo celý život. Nápis na náhrobku je docela prostý a jednoduchý. Říká nám pouze to, kdy se pan Erlich narodil a kdy zemřel a nenese vlastně ani žádné židovské prvky nebo symboly. Pokud za tímto hrobem překročíme asi 2 nebo 3 řady, nalezneme nejstarší náhrobek Holešovského židovského hřbitova. V různých zdrojích o tomto hřbitovu můžeme najít do kolace opakující nesprávnou informaci, že nejstarší hrob je z roku 1647, avšak dnes již víme, že zde máme ještě o rok starší hrob. Je to právě tento nenápadný, ale na první pohled velmi starý náhrobek. Patří paní Jentl, dceři pana Ajcika neboli Izáka, která zemřela 9. listopadu 1646. Paní Jentl zde byla tedy pohřbena před 377 lety. Pokud si nápis přeložíme z hebrejštiny, tak se dovíme, že zde je uložena cnostná žena dodržující všechny boží příkazy a obeznalá v pravdě. Statečná paní Jentl, dcera váženého Ajcika věčné paměti, zemřela na novoluní měsíce Kislevu roku 407 dle malého počtu. Nechť je její duše vevázána do svazku živých. Musíme si také upravit datum. K roku 407 přidáme na začátek číslici 5 a dostaneme rok 5407 a po převodu dne a měsíce, tedy první Kislev, dostaneme celé datum 9. listopadu 1646. Můžeme se také podívat na druhý nejstarší náhrobek. Ten najdeme opět snadno, jelikož je přímo u chodníku. Jak vidíme, nápis je již velmi zvětralý, ale zachovala se nám datace a jméno. Zjistíme tak, že pan Jehuda zemřel dne 17. října 1647. Také poslední slovo v nápisu je viditelné a ukazuje nám prosbu nechť je jeho duše vevázána do svazku živých, což je běžné ukončení prakticky všech nápisů na židovských náhrobcích.